Čau lidi ténarny a já vzítám dalšího videa a tady tohle video, jak můžete vidět, bude ze skill testu. Jsem tady společně s Misou a s Danem. Čau hoši. Čau. Dobrý den. A hele hoši, neberme to jako závod, je to skill test, budeme na sebe čekat úplně v pohodě. A je to 70% skill test, takže vanilkový skill test. Nic extra těžkýho, jo. Nic. Já jsem jenom vyskočil z mapy. Jo. Tohle bude novo. Proč je tak rychlá ta motorka? Já jsem čekal od motorek, že budou pomalejší. Já už mám padák. Takže jsem pomalejší taky. Dobrý. Au. Super, to by to dá padák, ty si ještě namaleš k tomu držku. Ale a už ji budeme na sebe čekat, jo? A k tomu dostanete navíc. Asi tak. Tak to je EZO. Jako přelízání překážek. To je za skill test. Ale je to easy skill test, jo? Aha, ok. Právě? Mě to jen tak probugl textur. Nice. Ne! Hej, skočte dolů, o tom vám to vezme. Joj. To ne. Easy. Nice. Sorry hoši, já jsem jen tak skočil dolů jako kot. Či, a kam mám jí teďka? Jo, tady. Počkat a... To musíš... Jak se tam dostali? Normálně, dívej. Ty... Aha, já myslím, že musíš jít po tý... Co to je za hudbu? What the hell? Já nesistím pro tou hudbu. To jsou lodě. Okay. To je hudba. To jsou troubící lodě. Ok, už mám motorku. Já lezu po žebříku, velice zábavné, čeká Lomo XD. A tady budeš nás čekat? Jakože ne, že bych tě nestíhal, že ho hlačil. Tady je takový stan, že se musíš odrazit od lavičky. Ale i jízdy mám to. A ty už jsi daleko celkem. No, já teď vám na vás počkám. Okej, teďka jsem se stýkal. Sraběnáši mi trošku hodne klávesnice. Tak určitě. Dobrý. Už jsem to srovnal. Vanilkovej skill test. A já úplně že mám rád čokoládu. OK. Za chvilku se mu dali, no? Myslím, chceš, aby jsme na tebe počkali? Já vás znovu tady takhle musíš to. Aha, OK. To vlastně se tady musí... Když takhle zvět. Aha, tak to je hodně velmi. A mám se odlavit něco od dva ty profesionály v GTAčku. Za co vej? A my se už je u nás. Jsem moc profesionál, to víš. Jo. Ty tam... Musíš tady vyskočit tady. Vlastně. Musíš na zadní a bumpnout se. Já to chápu, jo, jasně, mám to jde. Mám checkpoint? Byl tam checkpoint? Dobrý. Tak já se tady vytočím. Počkáme tady na misu, Danny. Nice. Paráda. Jsi zase... Můžeš mi začít otáčet kamera, děkuji. Ne! Teď mám posunul lag, dobrý. Ne. Dobrý. Tak to se nedoskočil. Já jsem to nějakým záhadným způsobem vzal. Okej. Tady budou stát. Dobře, jsem tam. Jsem to hrozně nepokazil už na těch kontejnerech. Hele, máme to podobný. Jo, vlastně na těch kontejnerech, aha, dobře. Co se stalo? Jo, aha, mě to během portal, já jsem se hlavně... Když dostaneš epileptický záchvat, pílej. Jak jsem držel F-ko, ať se mi to respawne a viděli jste, jak jsem to dal? Okay. Tudy do Betléma. Aha, tady nemáš glidovat, já jsem si myslel, že mám glidovat. Kámo, myslel, tak to bylo mega hustý, to se mi teďka povedlo. Nevím, co tady... Počkej, tady máš jenom přeskakovat, že?
Trošku mě sere ta kamera, ale okej. Okay. Tady mám spadnout, skočit, jo. Okej. Okay. Narny, čekej na nás. Já jsem první, aha. No. Okej, okay, tak já tady na nás počkám. NE! Já jsem asi totální loser, já si nejsem rozehřátý, já jsem teď. Já tady gliduju. My tady moc profesionálně tuníme auta, až normálně si to zapomenu řídit. Okay, už vidím, sebevražená bomba. Zvedneš se? Děkuji. Už jsem se odlekl, že se nezvedne. Jinak lidi, když občas bude lag, tak to není videem, ale je to mým počítačem, jo? Jako mě se tak nadbude. Protože na mě have a nejsilnější počítač of every people. Musíte donaty, já budu mít lepší počítač, co krá, jo? Strašně líbí, že mám lepší počítač než ty. Jirko Krále, hele, jestli tady přijdeš, jak Alkanovi mi tady dá 20 tisíc, hele, nebudu se zlobit, jo? A ten Jirka Krále, jdo, hele, já se tady běžím pro kolo, takže tady tohle byla krásná procházka, my se druhý ten je třetí, okej. Okay. Takhle se cvičí stamina, víš co? Není se třeba v GTAčku hrozně špatně jezdí na kole, protože ty musíš pořád spamat kapslok a já tam jako nějak divně. Jak se nějak kapslok? Za chvilku už tam bude cíl. No když spamuješ kapslok. Počkej, to je BMXko. Pojď. Když za chvilku už tam bude cíl, tak pak dáme ještě jednu mapu. Kam já mám zpomalení? No, já jsem vyskočil a mi to vyskočilo až po nějaký minutě. Ty. Good tak, pink. Pojď. OK. Jsem v cíli, kamarádi. Jsem první, jej, zatleskáme si, juhu. A jdu vás spektejtit. Tady tohle je misak toho teďka spektejtím, ukáž, tak pojď. Kdo bude druhej, Misa nebo Danny? Se dozvíte v dnešním díle? Vůbec nevím, je to strašně okay. Překvapivé. Už to bude Misa, ok. Tak a teďka Danny. A ten už to dojede, ne? To stíháš Danny. Asi. Právě jsem dostal achievement za to, že jsem v kruhu. Nice. Parada. Tak pojď, Danny. Není to vůbec nic těžkého, zkus to neuspěchat, máš. Musíš si tam dát takový to Weasel News. Čekej, to je filtr. To je filtr, to je šipka má to dělat. Vůbec nezatáčíš, proč zatáčíš? Tak to nestíhám, víš? To byly 5 sekund, tak to jsem asi věděl, že to nestihnu. Ok, takže jsem první, parádička. Jo, za to 8 jsem vůbec nečekal. Minut a 21 sekund, nic těžkého. A jdem na další skill test. Ok lidi, takže jak můžete vidět, máme tady druhou mapu, mě se zase přetočila webka, takže zase natočím. Ok, a jeden tady druhý skill test. Tady jsme měli krásný ohňostroj, jestli jste si všimli. O, oh, výborně. A tady máme takovouhle rampu. Jak by řekl jistý člověk Skulljackeru. No výborně. Skulljack, proč jsi řekl Skulljackeru? Protože říkám, že řeknu něco, co řekl jistý člen Skulljackeru. Výborně. A to je Skulljackeru. A jo. Já nevím, já mám zaběhnutý, že to Skulljackeru, já nevím proč. Asi prostě, no tak je to cool krm. Hele, ale čekáme na sebe, jo, samozřejmě. Jo, tak zatím je to easy jo, závod. Určitě jsem nespadl už jedno. Já mám hrozný lagy, to je všechno laga masakra, jo, jako. Tak určitě. Kámo, tak tohle je skill test. Profesional v GTAčku, tečka MP4. Je to lagama. Larnyho lagy, tečka MP4. Larnyho životu, tečka MP4. Je to lagama. Jem ta škola úplně, je to lagama. Pančelko, já jsem to dělal špatně. Ne. Fukar. Tady tohle je hrozně easy skill test, ok, nevím, kdo by to tady mohl pokazit. Nějaký Narnislav. Narnislav.czlp24.
Co jsou starý jména? Byly taky ty jména v 2012, kdy úplně nikdo neřešil. Jak se bude jmenovat, jenom chtěl mít tam LP a CZ, to byly všichni. A svůj rok narození. What the hell? Jo, tady je křížek, aha. Okay. Tohle je hodně vanilkový school test. Asi jako čokoláda. Bude to pistaciový school test. U PVTF my bavíme se o příchutích. Nice. Takový to prostě, když jdeš mega easy school test, nic máš dělat, tak se prostě začneš bavit o příchutích zmrzliny a začneš tomu dávat přirovnávat obtížnosti school testu. Pistaciová. Taková čokoláda je to. A co když tady je kokosová, ale jako, na to jsme zapomněli, jo. Ale bacha, možná to může být oříšková nebo... Ale bude to šmoulová! A to se vyplatí! Úplně nesnáším taky ty příchutě, typu šmoula, ty. Co to je za příchuť? To jsem si vždycky dával. To jsem si vždycky dával, jak jsem byl malej. No jasně, ale co to je za příchuť? Máš pistáci, vanilk a šmoula. Tak tam rozmixovali šmouly, jako. No ta krev chutná dobře, teda co? Cože? A co když třeba šmoulové nemají krev, co víš? No tak jestli mají to, co je v té smrtlně, tak chudáci. Co, jak je tohle mohlo za... Teda jsem nezemřel samozřejmě. Tak určitě. Já jsem taky hrozně teď nezemřel, v tu chvíli jsem to řekl. Ne, vůbec. Uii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 
Taky to, když dáš... Když jsem to nalagovalo, tak jsem samozřejmě první, jo. Tady to všechno volí lagu, já za to nemůžu prostě. A ta pětka z češtiny taky kvůli těm lagu, jo? Co, jaká pětka z češtiny? Ne, to je taky to, že na tu učtaku, ale pančok, já jsem měl lagy, jo. Jsi to hrozně lagoval, já jsem nevím. Ty se lagoval, ty kao, tím si žerou víc internetu, než ty, než GTAčku, takže jako bylo by to reálný. Nice. To chceš prostě jenom, že? Pančok, a mně se to lagovalo. Co to? A ta učitelka. What the heck? Ano, že, co to lagovalo? A je, že jo, Boomer. Už je to, dobrý. Já nevím, já jsem třeba nejvíc vždycky měl rád pistáciovou nebo kokosovou příchuť mezliny. Já vanilku s čokoládou a pistáciovou. Kam jako vanilka s čokoládou, to je taky to, že si to prostě dáš. Protože to je to první? Prostě... Tak je... Myslím, nedojíždějí to, jednou mám DNF, thank you. Tak jo. Tak já počkej, to před cílem. Vy počkáte, já to ten závod znám, já jsem to... Já jsem no, to takže tady je důvod, proč oni jsou první. Ne, já jsem to nejel. Já jsem ty to závody znám, nejel, že já jsem to viděl na videu. To jela, jo, men s Vedrym, s Baxem a s Housem, taková ta crew, že jo, to jeli. Jo, tak to je ten cool závod. No, my nejsme cool crew, my jsme, vlastně tady cool. Narny, crew a Denny. Já jsem crew, to je cool crew. Ne, ty jsi nechtěl být. Myslel? Sorry, já jsem tam jel. To už seš tam. Já jsem byl třeba 10 metrů před cílem, ono mi to stejně ten cíl vzalo, takže. GTAčko bílej, to hele, to je tady, to máš tady hned, to stíháš. 15 sekund, 13. To stíháš, to je tady hned za rohem, koukej. Easy. Víš, to bylo vypočítaný. Závěrečný lag, kámo, kdyby to spadlo, ne, teďka. Dobrý, Benny, se, thank you. Tak kámo, tohle, sorry, mám ozvědu, no. To byl závod normální. No jako byl to závod, no. Dobrý, takže tady jsme měli dva extra velkový skill testy, ale já zase natáčím už skoro půl hodiny. Takže pro tady tohle video by to bylo asi všechno, pokud byste chtěli nějaké těžší skill testy, po kterých bychom se tak trošku potrápili a dost možná bychom ani nedokončili ani jeden z nás. Dávejte like, odběr, sdílení a komentář a já se s váma asi loučím, takže mějte se hezky a čau, hoši. Čus.